Zdravím všechny fanoušky kanálu Krobo, všechny fanoušky hry The Hunter Call of the Wild, zdravím všechny lovce, lovkyně, hráče a hráčkyně u další epizody ze série The Hunter Call of the Wild tady na kanále Krobo. Díky vám všem za podporu, díky za lajky, díky za komentáře. Jsem rád, že sledujete, no a protože vy sledujete, tak já samozřejmě natáčím. My jsme na mapě Quattro Colinas, dneska se pustíme do pokračování mého lovu na Grade 1, ale dneska to bude takový trošičku speciální, protože se mě tady opravdu urodili zajímavý kousky a téměř na všech zónách, který lovím v rámci toho Grade 1, tak se mě poštěstilo, pojď ještě jednu ranu, dobro, se mi poštěstilo mít mytičáky, takže na to se podíváme, ještě tady tohoto bych chtěl střelit. Dostal to jednou jenom, že? Tady tento. To je škoda, tento dostal jenom jednou, každopádně přebijeme. A teďka jdeme tady na toho prvního mýtyčáka v rámci této epizody. A myslím si, že jich tady bude požehnaně. Kamaráde, mýtyčáku tady bude požehnaně. Co je toto? To jo, toto je ten mýtyčák a toto je ta sedmička. No ještě, že jsem si to, ještě, že jsem se v tom zorientoval. Takže počkáme, až se tady tento zastaví. Kam jdeš, kamaráde? Kam jdeš? 240 až 310 metrů. Doufám, že mě nechce skončit u vody. No, hlavně mě tam potom neskoč. Tak, to je ono. Počkej, počkej. Jo, tak tento to dostal nádherně. Takže máme tady prvního mýtyčáka. Jdem si potvrdit i tady tohoto. Takže tam budu mít dva. Na začátek to není vůbec špatný. Hele, napřed se mě tam objevili někde jenom nějaký dva, takže jsem si je šetřil. Říkám, OK, já si vždycky ty mýtyčáky šetřím. No ale ty kráso, tolik se jich tam objevilo, že jsem úplně nechápal. Myslím si, že ten první šestkový utíkal tady tímto směrem nahoru. Vypadá to přesně tak, 50-75, jo, tady je, toho už vidím. Takže toho si pěkně dáme. Toto tam nahoře je, kozorožec španělský, tak toho nepotřebuji, kamaráde. Takže toto byla šestka, jasný, a tady, hele, tady nějaký ještě potom na 75, no, to ale lovit nebudu, protože kdo ví, kam odběhl. Tak, co tady, tady je další nějaký trefenej. Jo, počkej, tohoto ale už chcou, to je ten můj mýtyčák, 25, to je 100% on. Běžel tady nahoru, nekecej. Ne, tak to, pozor, a tady doleva, jo takhle, ty jo, tak to měl hodně velkou agonii. No to je první mýtyčák v rámci této dnešní epizody, ukáž, 223,18. No, na 275 metrů zbraní zarza, no, tak vůbec nebyl špatný, kamaráde. A tady si budu moct teda ty mýtyčáky vybírat, protože tady je jeden, tady je druhý, a kde pak mám toho třetího? A tady je, ne, to je dokonce sedmička, a ještě tady je někde třetí, tak ten se mě tady schovává. Třetí ani nepřišel, ale to nevadí, dáme si jednoho tady z těch dvou, jako dva úplně nedám, hele, to si nevěřím, i když můžu to zkusit. Tak, zarzička 300 metrů, 205 nábojů a začneme tady s tímto. A tak, dobře, dostali to oba. Ale ten druhý to dostal taky dobře, takže to byl double. Mýtický double, kamaráde, mýtický double 25 a tento plave sem. Krucinál, tak to byla akce. OK, takže nakonec se to povedlo a to si myslím, že mě tam ještě jeden zůstal. Takže jich tam bude daleko víc, jako ne, teď jsem přehnal daleko víc, tak to bylo hodně jako odvážný tvrzení. Je tam ještě jeden navíc, kde je tady tento? Super, takže pojď, tebe si možná i vyfocnu. No, ty mě se mě, hlavně ty tam potřebuješ být na té fotce, že kamaráde, to je jasný, hlavně ty, to chápu. Tak, takže tebe berem, ukáž. 270 metrů, nádherně střelený, 215, takže ten ještě větší, jak ten minulej, mám pocit. Teď úplně nechci kecat, ale myslím si, že jo. Takže toto je další mýtyčáček.
A ještě jeden bude někde tady v lese schovaný. Kde pak je ten druhej? Byl někde tady ubíhající. Hele, to je zajímavý, že tady není jako ta krev toho jednoho. Protože jeden skočil do vody, tady není žádná krev žádnýho. Co se tady stalo? Tady není totiž žádná další krev. Pardon, žádný další stopy. Mě normálně ten jeden zmizel. Dáme si další jezero, hele. Sedmička, ale tady to je zase osmička mýtická, tak to nevím, jestli se mě teďka podaří. A teď už bych to teda mohl dát jako dubla i s potvrzením, protože tam to byl double bez potvrzení. Tak, nastavíme 150 metrů. Dobijeme. Vyběhnu si na tu trojnožku a myslím si, že bych to mohl zkusit. No, hele, je to těžký, ale zkusit to můžu samozřejmě. Vyplašit. A jo, dobře. Tak, jsem tady připravený. Sedmička, osmička. Jajdamané, tak ten se mě teda, ale ten se mě teda jako nepříjemně otočil. Ale já bych tě potřeboval dopředu, protože tento... Hoši. Tak. Ale ten, jak je tam u té vody, tak to už je nehratelný. Jak se objeví u té vody... Nedostal ani tu druhou. Jo, dostal, tu druhou dostal dobře. Ale jak on se objeví u té vody, tak tam začne glitchovat. A to potom nevíš prostě, jednou je tam, on vyhne to do té vody, ta hra ho samozřejmě posune ven, protože ví, že do té vody nepatří. A to je potom mazec. To nevíš, co máš dělat dřív. Ale já si myslím, že tam někde jako bude. I ten sedmičkový, kamaráde. Tady toto je ten mýtičák. Ten sedmičkový tam bude 100% taky. První ranu nedostal možná dobře, ale tu druhou ano. A tady máme dalšího a dalšího. Tak pojďme na to. Ale toho druhého jsem už nedal. Toho už jsem nechytl, no. Tak toto bylo hodně těžký. To nevadí, máme tady jednoho mýtického. Takže toho si potvrdíme. 220,70, takže dneska největší. Dneska jednoznačně největší mýtičák. A ještě tady je jeden. Tak, a tady to dostal, hele. Jo. Kudy má jde ten pejsek? Tak, Rafane, kde seš? Ne u nohy, ale u stopy. Ty seš teda trdlož, no. Chytni stopu a jedu. Já si myslím, že šel tady, no, teď už to vidím. Tak pojď, teď už si to dostopuju aj sám, já jsem potřeboval jenom vědět ten směr, kterým se mám jako vydat. Jo, tady už leží nahoře. Pojď, Rafiku. Takže poprvé on to nedostal dobře, ale podruhé to dostal dobře. Jasně, to bylo. Aha, takže poprvé to nedostal vůbec. Dobře, a dostal to jenom po druhé za toho běhu. Skvělý. Takže toho beru a tady dole budu mít toho mýtičáka. Někde tady tím směrem. A ani neodběhl určitě daleko, to musí být někde kousek. Pojď, Rafiku. Tak, a teď se zvědavej. Někde dál je ta jeho stopa, to je jasný. Jo, tak to bude hodně dál. Jo, už to tam vidím. Už to tam vidím. Jo, a už vidím i toho mýtičáka. No, tak. 202,7 myslím byl to max, co jsme měli. Tento asi nevypadá, že by byl větší. No, 219,82. Tady by měl být někde jasně. Ještě jeden mýtičák. To již pěkně uvodí, kamaráde. Co je tady vlevo? Šestka, toto je pětka. Dobře. Ne. Jdem tady po tomto.
jak jste na tom v klidu, stojíš mi jako moc hezky, takže se tam jako zbytečně nevrať, ať si to neskazíš tu pozici. Jo, teď se tam zastavil, vidím to, no, dobře. Dostal dvě rany a dostal je dobře. Ještě, že jsem mu dal dvě, protože ta první možná nebyla úplně nejlepší. Tak a už tam zasl, naskočil tam tlak, takže to máme vyřízený, jenom si ho dostupujem. A já jsem zvědavej, jak dostal a kolik dostal. Tak. Musí být někde tady nahoře. Jo, tady vidím stopu. No, tak jako, jo, tady už ho vidím. Teď jsem zvědavej, kolik dostal zásahu, jestli jeden, dva, a jestli byl ten první dobrý nebo nebyl. 237, 24, tak ten je jednoznačně největší. Kámo, ten je jednoznačně největší, tady tento. A první teda dostal dobře a druhou dostal už špatně. Ale tak to byla taková pojišťovačka, aby mě neodběhl moc daleko, ale první dostal teda jednoznačně nejvíc. A tady je další mýtičák, nekecej. I tady se mě objevil mýtičák, tady na této zóně, tak sem skoro vůbec nechodím a buchu prázdko čověče mýtičák. A jak nádherně stojí. 89 až 225, tak to nebude těch 237, co jsme si už dali, ale... Tak pojď kamaráde, a ty bys tam mohl... No, tak co, otočíš se nebo ne? Nejhorší je, když takhle stojíte, kluci. Nevím, jestli mám s sebou vábnicu návnada na jelena, jasně, mám ji tam dokonce i danou, takže bych ho mohl zkusit navábit. To by se mohl otočit a já bych ho mohl prásknout. Ne, takže ne. Ještě dám jednu šanci. Ještě vám dám jednu šanci, kluci. Jo. Teď se otočili. A už jdou ke mně. No, dostal to dobře. Tady toto je přesně ta situace, jak oni nabíhají do té vody. Dostal to dobře. Mělo to být na srdce, to se moc nepovedlo, ale stejně to dostal tak nějak, že tam jako zhasne v tom ohni. No, pardon. Že tam někde kolem zhasne. V ohni to samozřejmě nebude. Takže taky neutekl daleko. A tam na mě nějaká ta trojka, jasný. Takže kolik máš? 203, no hele, ten z nich byl teda dneska fakt jako nejmenší, tady tento. I ty parušky, nebo i to paroží teda. Ale tak, dobrý, mýtičák, ten se počítá 177 metrů, to je důležitý. Vracím se zpátky na to jezero, kde se mě teda ten jeden mýtičák jako ztratil a stále tady mám jednoho, protože oni tady byli tři. Takže jednoho tady pořád mám. Dáme 300 metrů nástřel. Ten je jakýsi nervózní. Padesát, takže mu to padá. Ten nebude dobře trefený. Ty to úplně stuhly. Tak, pojďme si ho tam dostupovat. Ty laně úplně stuhly. Ty neměli vůbec jako... šajnu, co se děje. Tak, kde je? Tady. Tady to dostal. Takže stopa. Pojď. Kudy tudy. Myslím si, že běžel tady takhle někam nahoru, ale se nechám od tebe překvapit. Pojď. Jsi strašně zpomalený. Stopuje krev. No, tak teďka se rozběhl. Tam je sedmička, hele. Ne, šestka. A ještě tam bývá někde sedmička. Kde je? Tady. Tak, kam až utekl? On možná uteče trošku dál, co? Jo, tak tady je. No, ale je to trošku dál, než jsem zvyklý. Jasně. 211,59, tak to je druhý nejslabší dneska. To je druhý nejslabší z těch všech mýtičáků, který jsme střelili. Posunul jsem čas a ještě tady mám vlastně na tady této zóně toho jednoho, kterýho jsem nestřelil, protože tady byly dva. Takže zkusím je trošku navábit, ať mě přijdou k té vodě. To bude poslední mýtičák v dnešní epizodě.
Pojď. Dělalo to s nima něco? No, skoro nic, hele, tento mě furt stojí zadkem ke mně. No nic, tak zkusím ještě jednou. Vypadá, že oni jsou dost daleko, ale teď se dali do pohybu. Tak, to je ončo. 150, to bude. Tak, jo. Ajajaj, vydržně, vydržně, vydržně. Už se nehejbej. Už se nehejbej. Tak teďka tam probíš. Jo, dostali to oba dva, takže to tam byl přece jenom nakonec double. Ty jo, tak to bude pěkné zakončení dnešní epizody. Pěkný mytičák, kde seš, ty krasavče, ano, tady. Ani jsem je nepočítal, takže nevím, kolik jich je, ale bylo jich určitě hodně těch mytičáků a bylo zajímavé, jak se mě tady urodili. To je druhý největší dneska. Jo, a bylo to přímo na srdce. Kráso, super. Takže ten je jasný a někde tady bude ještě tady. A tady bude ta, myslím si, že to byla pětka nebo šestka, něco takového. Super, takže ani nevím, kolik jich bylo, tak když taky spočítejte, dejte mě vidět do komentářů. No a ono už se to zase dlouho nestane, aby se mě tady takhle urodilo těch mytičáků. Takže to byla fakt jako taková mimořádka, hele, a já pokračuju dál ve svém lovu na Grade 1. Díky vám všem za sledování, díky za lajky, díky za komentáře, mějte se fajn. Zatím čau, bando. Jdem, Rafane.